Ahoj, tohle je video 10 důvodů, proč je Štěpán Líbenek blbý. Začni. První důvod. Je to magor. Druhý důvod. Měl v první třídě 250 holek. Třetí důvod. Brečí, když mu řekněte horor, že někde v lese straší duchové. Čtvrtý důvod je to, že žaluje mamince a nikdy se nepřizná, že je to malinký mazánek. Pátý důvod, když si u vás něco zapomene, tak už si to nevezme. Šestý důvod. Všechno vám roztrhá nebo rozbije a řekne to, že jste to byli vy. Sedmý důvod. Když si od vás něco půjčí, tak už vám to nevrátí. Osmý důvod. Protože je debil a někdo píše, že chodí s Leo. A to je pravda. Tak je devátý? Tak je devátý důvod. Prostě, že má samé pětky a pere se. A desátý důvod, jak říkala tady paní, že se pere, to znamená, že furt prohrává. Ano. To je vše. Ahoj.